Tak člověku, kterému byla diagnostikována rakovina tlustého střeva, se honí v hlavě spousta otázek. Já bych nejdřív řekl, co by udělat neměl. Neměl by si sednout k internetu, zadat tam slovo rakovina tlustého střeva, protože mu přijde tisíce odkazů a z toho 95% bude falešných, bude na alternativní medicínu a vlastně zdrží to, aby pacient jednal racionálně. V současné době má možnost získat informace na Onkomajáku, což je portál, kde se hovoří o tom, co by měl dělat opravdu, koho by měl navštívit, co ho čeká, jaké jsou léčebné možnosti. Jsou to prostě ověřené správné informace a my velice oceňujeme, že pro tyto pacienty Onkomaják máme. Tak kolorektální karcinom se samozřejmě léčí podle toho, v jakém stádiu se objeví. Znovu musím zdůraznit, že čím dříve se objeví v nižším stádiu kolorektální karcinom, tím je větší naděje na úplné vyléčení. Tady hraje obrovskou roli screening. Screeningová vyšetření, to znamená kolonoskopie od určitého věku placená pojišťovnami, může odhalit malý nádor, který se pouze odoperuje. Často není dalšího zapotřebí, je to relativně laciná účinná léčba, většina pacientů se uzdraví. Jinak je to ovšem, když se objeví pokročilý nádor. Tam většinou pacienta nedokážeme úplně uzdravit, ale dnešními prostředky léčebními dokážeme velmi významně prodloužit jeho život, zvláště moderní biologickou léčbou, ale také samozřejmě i chemoterapií. Biologická léčba u kolorektálního karcinomu je vhodná u toho pacienta, kterého určí lékař. Lékaři přesně vědí, u koho je zapotřebí. Není to rozhodně v počátečních stádiích nádoru. Je to u těch pokročilejších nádorů ve třetím nebo dokonce vyšším stádiu. Tato léčba se podává ve 13 specializovaných komplexních onkologických centrech, kam pacient může dojít buď sám, anebo ho tam může odeslat jeho ošetřující onkolog, který samozřejmě s těmito centry spolupracuje. Tak toto v České republice funguje, domníváme se, že to je správné. Není možné, aby na všech ambulancích onkologických byla tato nejdražší a složitá léčba podávána, ale dostupnost této léčby v České republice je velmi dobrá a věříme, že v budoucnosti se bude ještě zlepšovat.